Tohle se nám určitě líbil, bylo to originální a líbil se mi námět. Tak mi se líbilo hlavně ten jejich taneček připravený a to video také bylo špatné. Tombola super, bylo výborný ceny. Tombolu jsem ještě neskusil, zkusím štěstí. Jsme opravdu rádi, že jsme všichni dorazili. Nečekali jsme, že vyprodáme celý kulturál. Když se tobě život otočí zády, chyť ho za zadek. Martin Dědek! Dáma na červený koberec, tak zde máme další moto. Pamatuj, že není nic, co bys nedokázal. Takže věř a buď statečný. To vám vzkazuje Tereza Nádvorníková. Čas. Tak k tomu vás nabádá Jessica Umanová. Něčemu naučit, dokonce i ty, co prohrajeme. Tak to říká